Petře, já školím od roku 97 a vždycky, nebo čas od času mě něco překvapí a když se bavím s tebou, tak to máš podobně. Co tě překvapilo teďka v poslední době? Petře, mě ty školení moc baví, protože vždycky tam objevím něco nového. I po čtvrtstoletí mám pořád co objevovat. Třeba teďkon řešíme často s poradci, že je rozdíl mezi pojmem spořit a naspořit. Co mám na mysli? Když se na školeních ptám poradců, jakou typickou částku uvádí klienti, že chtějí dávat něco dětem do života, tak poradci říkají, taková nejtypičtější částka, s kterou se setkáváme, tak je 1000 měsíčně. Takže klient tak intuitivně ví, že by asi něco měl dělat a když si řekne, co by chtěl dělat, tak končí u té 1000. Odpovídá to i nějakým průzkumům. Když se banky ptají klientů, jaké jsou vaše cíle, na co spoříte, tak velmi často tam právě zaznívá spoření pro děti. No a když vezmeme kalkulačku do ruky a zjistíme, že kdybychom dávali 1000 měsíčně typicky pro děti od věku někde 8-10 let, tak by v jejich dospělosti měli klienti naspořeno zhruba 150-160 tisíc. A my víme, že když se ptáme klientů, kolik stojí studia, tak velmi často říkají, že dávají dětem 10 000 měsíčně. 10 000 měsíčně za 10 měsíců je 100 000 ročně. 100 000 ročně za 5 let je 500 000, 500 000. To znamená, ten závěr je, že klient si našetří 1/3 toho, co bude skutečně potřebovat. A v praxi často vidíme, že když jsou klienti bonitnější, tak možná šetří ne 1000, ale 2, protože mají pocit, že jako by měli těm dětem dopřát kvalitní vzdělání. Jenomže ti bonitnější klienti často se dívají na ty lepší školy a často těm dětem přispívají 20 000 měsíčně. To znamená, jsme na částce 1 000 000 korun po dobu studia. A to ještě nebereme v úvahu situace, kdy ty děti jdou studovat někam do zahraničí na nějakou zahraniční stáž. Nemluvě už potom o školách typu Harvard, Yale, Sorbona a podobně, které stojí 1 000 000 korun ročně, jenom jeden ročník studia. Zajímavé je, že když se těch samých lidí ptám, když položí otázku klientům, kolik chcete naspořit svým dětem, tak dostávám odpověď, že taková typická částka je přesně 500 000. Takže tady je výborně vidět, že záleží na tom, jak se zeptáme. Jestli se ptáme, kolik chcete spořit, dostávají odpověď 1000. Jestli se ptají, kolik chcete naspořit, dostávají odpověď 500 000. Vezmou do ruky jenom kalkulačku finanční matematiky a zjišťují, že 1000 měsíčně rozhodně stačit nebude, že taková typická částka jsou 3000 měsíčně. A když to tomu klientovi představí, že by měl dávat 3000 měsíčně, tak podle slov poradců s tím většina klientů nemá problém. Říká, jo, děkuju za zprávu, tak pojďme s tím něco udělat. My jsme, Petře, velcí příznivci finančního plánu a finanční plán je přesně to, co klientovi řekne, kolik má šetřit, aby se k tomu cíli dostal. A protože poradce s klientem vede rozhovor a vlastně ujasní si, jaký typ školy, v jakém věku klient bude potřebovat pro své dítě financovat, no tak tam se často objevují ty částky 500 000, 300 000, 1 000 000, podle toho, jakou má klient životní úroveň a co si představuje pro svoje dítě. No a ten finanční plán, když známe cenu cíle, tak poradci přesně ukáže, kolik má klient investovat nebo pravidelně spořit, aby se k tomu cíli dostal. My jsme často na školeních říkali, že taková smrtelná poradenská věta je, kolik peněz vám měsíčně zbývá. Tam vždycky klient řekne tak jako nic, anebo nic moc, anebo 1000, abych neurazil. Stejně špatná poradenská věta je, kolik chcete spořit. Klient nemá představu, kolik chce spořit. Správná poradenská otázka je, kolik chcete naspořit, pak se podíváme, kolik by se měli dávat stranou a porovnáváme, jestli to možné je nebo není. A podle slov poradců otázka, kolik chcete naspořit, vede k vyšším úložkám a klient je většinou akceptuje a je s tím spokojený. To je zásadní jakoby přidaná hodnota poradce, protože vlastně poradce ukáže klientovi, co má chtít a ukáže mu, co má pro to dělat, aby se k tomu dostal. Ten rozdíl je zásadní, protože když to myšlení necháme na klientovi, tak klient jako si dobře umí spočítat ty krátkodobé cíle. On ví, kolik musí šetřit, aby příští rok mohl jet na dovolenou za 50 000. Ale velmi často klient není schopen jako dopočítat
co má dělat, aby měl pro své dítě za 12 let 500 000 nebo 1 000 000 korun a už vůbec ne, co má dělat pro to, aby v 55 mohl být rentiér a kolik na to bude potřebovat peněz. Renta je, Petře, druhá velmi zajímavá oblast. Vzdělání dětí je relativně malý cíl. Tam typická odpověď je potřebujeme 500 000. Ale typická odpověď pro rentu je potřebujeme 5 milionů, to je 10krát tolik. Ale zase nesmíme se ptát, kolik chcete dávat stranou, ale musíme se ptát, jak má vypadat ten výsledek. Zase tam typická odpověď lidí, kolik si dáváte na důchod, tak je 1000 do penzijka, 2000 do penzijka, 1000 dávám já, 1000 zaměstnavatel, 1000 já, 1000 manželka. Teď jsou nové možnosti s daňovými odpočty, třeba v rámci DIPu, takže možná, že u někoho bude častá odpověď 4000 měsíčně. Když se ptáme klientů, kolik chcete mít rentu, spočítáme z toho potřebný objem majetku a přicházíme s nějakým návrhem a často se říká klientům, tak abyste si splnili to, co chcete, tak dávejte stranou 10-15 tisíc měsíčně, anebo to říkáme v ročním vyjádření a říkáme, abyste si splnili svoje cíle, potřebujete dávat každý rok 180 000 stranou. A zase poradci přichází s tím, že tato strategie funguje, že klientům otevírají oči a že to je přesně to, co klienti chtěli slyšet. Bohužel každý poradce říká plním přání klientů, ale někdo splní přání klienta, které je vlastně špatné. Klient chtěl dávat 1000, tak mu to splní. Já myslím, že tady neplatí takovéto baťovské náš zákazník, náš pán, protože to, co si klient nadiktuje, to může být jako cesta k nějakému třetinovému naplnění cílu, jak si říkal. Jo, dávám 1000 stranou, dostanu se na 160 000, ale potřebuju 500 000. U toho studia, tam se to dá ještě jako nějakým způsobem vyřešit. Protože když dospoříš částku 160 000 a zjistíš, že potřebuješ 500 000, no tak to nějak ještě zalepíš. To není jako úplně fatální průšvih. To se dotáhne z cashflow. Průšvih je to u té renty. Protože ve chvíli, kdy vím, že potřebuju 5 milionů a dostanu se na 1,5, no a je mi 65, tak tam už to jako nejsem schopen nějakým zásadním způsobem vykouzlit. A tam je ta přidaná hodnota poradce extrémní, protože když to uděláme na začátku správně, tak se k tomu cíli dostaneme nebo se mu velmi přiblížíme. Když to na tom začátku uděláme špatně, tak ten špatný výsledek zjistím až v 65, kdy už s tím neumím nic udělat. Zjišťuju, Petře, velmi často, že klienti neumí dát relevantní zadání svému finančnímu poradci. To není proto, že by byli hloupí. Oni jenom s tím nemají zkušenosti. Oni nevědí, co mají od finančního poradce chtít. No a jedna z rolí finančního poradce je otevřít klientům oči a ukázat jim, co vlastně mají chtít, jaké je správné zadání a dovést je k tomu výsledku šikovnými otázkami. Já bych tuhle kapitolu možná skončil tím, co už jsme tady mnohokrát říkali, ale připomenu to znova. My, když děláme hru Finanční svoboda, tak zjistíme, že klient, který má volné cashflow 5 500, pan Korunka ve hře, který začíná s 5 500 volného cashflow, tak když to poradce dělá správně, tak se dostane na všechny cíle typu bydlení, vzdělání pro děti a renta pro manžele Korunkovi ve věku 60 let. Ale většina poradců to v té první hře nedokáže. Proč to nedokážou? Protože neví, jaké jsou ty správné kroky. Případně ví, jaké jsou ty správné kroky, ale neví, jaké je správné pořadí těch správných kroků. Když hrajeme druhou hru a ti poradci už ví, co jsou ty správné kroky a jaké je správné pořadí, tak ty cíle všechny bez problémů splní a často mnohonásobně překročí. Petře, přesně tohleto jsem zažil minulý týden, protože hrál jsem hru Finanční svobodu s poradci, hráli jsme ji s rodinou Korunkových, která startovala s volným cashflow 5500 a asi v 55 letech mě zaujala jedna věta, která tam spontánně padla. Ty vole, my jsme milionáři. A je otázka, jestli ten milion stačil těm Korunkovým k tomu, aby měli tu rentu, kterou požadovali. Oni měli asi 3 miliony, protože tak už si toho všimli. Když měli jenom milion, tak si toho nevšimli v té záplavě. Pomozte klientovi definovat zadání. Pomozte klientovi vymyslet, co vlastně má chtít. Pomozte mu k tomu šikovnými otázkami. No a potom udělejte jednotlivé kroky, kterými se k daným cílům dostanete.